Slyšel, že já vás tam budu šivra a dnes je to randomovo, protože jdeme ven. Pozdrav do videa. Potravo mě i do videa, takže my dnes jdeme ven, protože to bude můj první randomovo, myslím, úplně první. A točím to přes můj nový mobil, protože se mnou nebudu tahat tablet ani foťák, protože mobil mi sedne do kapsy i. Ale teďko jo, klíče mám tady. Hop. Klíčky, jo. Vez tu ještě, to je tady. Jo, tady je. Možná v tom budu vypadat tak debíl, ale to nevadí. Tak. Ano, seru. Asi položím mobil, vůbec šutí. Tak, počkejte ještě. Ještě takhle. Tak asi nemusím, protože jsem rebel. Tak, a už jdeme ven. Mám všechno. Takže, máme dva zámky mít. První klíč, takže první tady. Jeden. Jeden zámek. Dobrý, tak tam všechno máme. A teď už jdeme po schodech. No jo. Máme hodně pater. Asi pět nebo sedm nebo tři. Teď já nevím. Tři, pět nebo sedm, já nevím. Ale hodně. Ale máme ještě tomu výtah. Vidíte, výtah nemám. Podíváme se ještě do kasavíku. Zase něco je. No tak. Dobré. Dobré, nic není. A jdeme ven. Úplně jsem ale není. Dobré, tak říkám tam, jo. Takže na to hřiště. Snad nebude slyšet tolik ten, jaký to, jak to říct, vítr. Akorát zapnout si to musím, protože je docela zima. Já položím na chvilku mobil. Tak jdeme. Tady už je teplíčko, tady už je to tak. Tady už je teplo. Vy vidíte špatně, nejspíš. Teda já si to vymyslím. Autuško, počkejte co, já mám zapnout data. Vypnout. Mě se sami automaticky zapínají data. Já nechápu proč. Tak, data vypnout. Tady jsou všude lidi. Ach jo. Půjdeme tady na to hřiště. Na chvíli tam tady budeme. Jo, a mě vidíte úplně špatně jinak, protože je sluníčko. Asi tomu není nějak ani divit. A tak na to proto jedno video nebude vadit to. Snad ne. Ale věřím v tom, že ne. To je dobré. A no, už jsme blízko. No jo. Už jsme blízko. Chvarzova. Už jsme blízko. Lelelpa.
to lepší už odrobat. A já, už je to nějakých 20 metrů jenom. Už tam budeme. Tady jsem se včera nebo předevčírem vyválal jak pytel sraček. To říkala mamina. Ty jsi se vyválal jak pytel sraček. Zadil se. A já, Ježiši Krista. Ach jo. Já se vám vím, že to hřiště máme tahle daleko od baráku. To je blbé. Dobré na takový rychlovní videčko. Protože to nechci nějak prodlužovat. Dobrým zase tak 10-15 minutek. Protože to je takový random vlog. Třetí video za den. Takže výborné. Zase pro mě je to moc, protože mě to nebaví furt stříhat, takže to musím dělat takhle, protože mě nebaví to stříhat. Jo, já musím jít tam, protože mě to nebaví stříhat. Jdeme na strom, já vám ukážu zmutovaný strom, jo, takže úplně nejlepší, teda si to aspoň myslím. Takže jdeme na strom, na pěkně zmutovaný strom, a mimochodem tahle vypadá tady to hřiště, tak jdeme na ten strom. Já vám ho ukážu, on je hrozně dobrý. Takže natáčím předním foťákem, zadní kamerou, a ne zadní, takže vám to nemůžu ukázat jen tak nejlíp. Mutant. A nevím, jestli to vidíte, ale tady, až nahoru. To je prostě zmutovaný. Hop. Oh. Teď na něm jsem. Teď už na něm stojím. Můžete vidět. Jsem vysoký. Je to pán Bůh. Můj. Yeah. I am a little elf. Jo, tahle mě nevidíte, tahle vidíte jenom slunci, jo. Slunci, jo. No jo, tahle už nevidíte. Jo, tahle to vykrývám. Jo, kam dát mobil, aby měl spát. To nevadí. No, vadilo by mi, je. Kdyby mi spát mobil, ale... Já z toho stromu radši slezu. Protože to je tak nasezení. Tak, kam bychom mohli jít? Tak teď. Houpačky tu nejsou. No, jsou tady houpačky, ale jako jsou tady ty, jakoby ty klády, jakoby, jak to říct, konstrukce, nebo jak to říct, já nevím. Počkejte. Je to takhle. Ne, to už je toto. Jo, jsem to projel. Jo, tady to. Tady ty ku... Zazumovat. Je. Tady to. Vidíte? Ale oni tam nejsou ty. To je řetězy a tak. Takže to je ta chyba. A je konečně vhodné místo. No jo, no jo. A teď si jdeme sklouznout. Promimina. Další klouzačka. Já jsem snad jedinej, kdo to tady obsazuje. Svíčí sluníčko, tak proto jsem se... Oh, tak tohle už je moje to lepší. Já se ukázat takhle. Tuta je lepší, než tamhle. Než tamhle. Ok, tak se na sklouznu. Easy. A já.
no. Ale možná tady to, no. Je. Je. Tam ještě miminko, no. Bole. Je mi to malý. Skoro. Aha, tady musím časem vyčistit. No je, no. Viděl jsem milovanou hračku. No jo. Tady je můj kamarád. Ultra dobrá. Já. Já, Marku to. Já jdu, Marku to. No jo. Právo se drží tady to. Debila. Tak to je super. No. A mě bolí noha. Teda ruka. Takhle, to mě jak to neobočíte. Takhle. Ne. No dobrý, ale... Tady to je ten můj kamarád. No ale pro tento random vlog už by to mohlo být asi pomalu vše. Já se s vámi rozloučím. A čau.